Ahojky všichni, já jsem Lenka a vítám vás u nového videa. Za poslední 4 roky, co studuji na vysoké škole, tak jsem vám o mé vysoké nic moc neřekla. A ani nějak jakože extra neplánuju. Ale už před 2 lety jsem pro vás natočila týdenní vlog z toho, jak vypadá můj studentský život na vysoké škole. A teďka, když jsem stříhala jináčí videa, když jsem dělala trošičku pořádek, tak jsem tyto videa objevila a říkala jsem si, že by byla docela škoda vám ty videa neukázat. Nesestříhat to, nevydat to, protože si myslím, že spousta lidí má takové trošičku předsudky o tom, jak vypadá studentský život na vysoké škole. Myslí si, že to vypadá jako v amerických filmech a že si užíváme svobody, chodíme na 3 přednášky za celý týden, chodíme do školy pondělí, úterý a pak máme volníčko. A já vám chci ukázat, že to tak opravdu není. Takže tímto bych vám chtěla ukázat takový sestřih mého týdne, jak normálně vypadalo, když nebyl koronavirus. A je to teda opravdu 2 roky staré, je to z března 2019. Ale doufám, že se vám to bude líbit. Rozdělím to teda na víc částí, protože je toho opravdu hodně, co bych vám chtěla říct. Vystříhala jsem teda ty části, kde jsem popisovala svůj jídelníček, protože to mi přijde docela zbytečný a nemyslím si, že by vás nějak extrémně zajímalo. No ale doufám, že se vám to bude líbit a užijte si video. Tak ahoj. Ahojky všichni, já jsem Lenka a vítám vás u nového videa. A počátkem dneška máme pondělí 5:40 ráno. A počátkem dneška se spolu podíváme na můj celý týden ve škole. Nebo takhle můj celý týdenní harmonogram, protože vždycky, když někomu řeknu, že nemám čas, protože mám spoustu práce, tak mi nevěří, co vlastně dělám. Takže počátkem dneška vás s sebou vezmu na celý týden na cestu se mnou do školy a ze školy. Tak já právě snídám, takže se nasnídáme a půjdeme do toho hnusného počasí ven, kde celou noc pršelo a nehorázně tam fouká, takže je tam fakt hnusně, vůbec se mi tam nechce. A za nějakých 15 minut musíme vyrazit, takže jdem na to. Jde vidět, že se nám blíží změna letního času, protože už je světlo, 6 hodin. Tak jo, a ještě než dojdu na nádraží, což mi většinou trvá tak 13-14 minut, tak vám řeknu ještě můj dnešní program. Dneska mám od 8 do 17:50, přičemž první 2 hodiny mám aplikaci biologie, takže jsme mimo fakultu. Pak mám hodinu volno na to, abych se přemístila na fakultu. Pak mám hodinovou přednášku. Jelikož je lichý týden, tak nemám dvouhodinový seminář, který mi na to hnedka navazuje. Takže tam půjdu dneska nakupovat. Tak mám 2 hodiny volno, kde jedu do Líšně, kde vlastně učím kroužek. V pondělí mám dramaťák a jedu tam přímým spojem 21 minut, takže pak nestíhám hodinu po 4. Chodím vždycky tak s 5 minutovým zpožděním, protože ta šle nemá většině zpoždění. A pak mám teda 2 hodinovku od 4 do 6. Takže tak, já už jsem na nádraží. Tady za rožkem už nádraží. Doufám, že to nebude mít zase velký zpoždění, protože jak také pršelo a tak, tak to také vždycky mívá strašný zpoždění po těch větrech. Tak uvidíme.
Jo, máme 7:28. Já jsem právě na místě, dojela jsem do Bohunic. A opravdu ty pondělky fakt nesnáším. Protože ten autobus, co jde do Bohunic semka, tak je z hlavasu totálně narvaný. A nemám 2 metry, abych se chytla té tyče, co je nad hlavama, takže tam vysím jak opice vždycky. A fakt tu cestu nemám ráda. To je opravdu jediný, co mi o tom tak nějak extrémně vadí. Jinak mě vůbec nevadí pracovat na zahradě ráno od 8, protože ještě není takový velký vedro, jak potom bude v těch jarních letních měsících. Takže tak, no. A já už tam za chvilku budu. Je takový výhled. A tamhle, jak jde ten cyklista dole, což nevím, jestli jde vidět, tak tam právě jdu. Tady mám vždycky takové malé ranní dobrodružo. Tak moc. Tady jdeme na tady tu zahrádku. Ono fakt pršelo 2 dny, skoro v kuse. Takže to tady úplně šílený. Takže celkem doufám, že budeme dneska jenom v učebně se učit teoreticky a ne prakticky, protože to je úplně šílený tady. Tak jo, já jsem dorazila na místo. Jsem u zahrad naší fakulty. A počkám chvilku na ostatní a půjdeme dovnitř se učit. Tak jo. Tak se uvidíme potom. Abyste byli v obraze, teď momentálně už jsem v Líšni a mám za necelé půl hodinky kroužek. Momentálně právě vánoční stromeček byla jsem nakoupit během těch 2 hodin volna, co jsem měla. V 1 hodině jsem si dělala přípravy do keramiky na středu a dělala jsem ještě nějaké jiné věci, co potřebuji do školy. A v té 2. hodině jsem byla nakoupit, protože teďka mám dramaťák a potřebujeme tam nějaký kostýmy, takže už to začínáme pomalu dávat dohromady, aby jsme mohli udělat finální scénu. Takže jsem zvědavá, jak to vidět tam bude a jdem tam. Tak jo, abyste byli v obraze, já už jsem teďka na základce a za chviličku si půjdu dolů pro děti vyzvednout z družiny. Teď jsem momentálně v divadelním sále, u klavíru tady sedím. A tady vlastně probíhá náš dramatický kroužek každý týden od 2:30 do 3:30. A jak jsem vlastně říkala, teď jsem měla 2 hodiny volno, které normálně nemívám, protože každý sudý týden tam mám 2hodinový seminář. Dneska je lichý týden, takže seminář nemám, tudíž mám 2 hodiny volno, kdy si vlastně dělám věci do školy, co potřebuju a tak. Dneska jsem tady teda mnohem dřív, než tady bývám normálně. Protože jsem tady potřebovala co nachystat, dneska mi mají dojít nové děti do kroužku, takže to bude takové zajímavé. A já už jsem si narvala dokonce i paralen, protože se dneska vůbec necítím dobře popravdě. Takže uvidíme, jak to dneska ještě zvládnu do těch 6 ve škole. Tak se uvidíme až po semináři ve škole, protože já potom studma hnedka běžím na první členu, kterou potřebuji stihnout, abych byla ve škole asi o 2 minuty později, než začíná hodina. Protože ty spoje mají normálně zpoždění, většinou pořád, a stejně ze zastávky to nestíhám do školy za 4 minuty ještě do 3. patra, takže asi tak. Takže se uvidíme, až pojedu domů z Brna. Ještě není apríl, ale to počasí tak totálně vypadá. Ráno pršelo,
A teď sněží, jako jo, koukejte na to. Prostě je všude sníh. To je úplně abnormální. Právě proběhla obří sněhová vánice. Takže jsem ráda, že jsem se tomu vyhla. A teď valíme na šalinu a valíme do školy. Jo, já už jsem doma, nebo doma, ještě mě čeká čtvrt hoďky cesty domů. Popravdě je mi nehorázná zima, my jsme skončili o něco dřív, takže jsem jela dřívějším vlakem do Židenic, kde jsem totálně promrzla, takže je mi fakt hrozná zima. A normálně, když dojíždím domů, tak ještě hraju na klavír, chystám si věci na zítra a tak. Máme 6:45, což je úplně super čas, ale dneska mi fakt není nějak dobře, takže si narvu další pralen, protože mi brzo asi pukne hlava. Udělám jenom to nejnutnější, co potřebuju a uvidím, jak mi potom bude po tom pralenu a uvidíme, co potom budu dělat. Asi budu spát. Tak jo, já už jsem doma, momentálně je 7:45 a já vypadám tak, jak vypadám, už jsem převlečená a právě jsem si nachystala večeři, takže teď jdu pojíst. Nachystala jsem si svačinu na zítra a pak už budeme dělat nějaké věci, co potřebujeme nejen na zítra do školy, ale prostě co jsou potřeba takhle v průběhu týdne. Takže já se jdu teďka i najíst a pak uvidíme, do čeho se pustím, protože sice už je mi o něco líp, ale pořád to není ono, takže na klavír dneska s proměnutím dlabu a budu se na to muset sednout zítra. A uvidíme, do čeho se mi bude chtít jít. Popravdě musím říct, že obdivuju všechny, co každý den dojíždí do školy, protože mě tady ty pondělky strašně vyčerpávají, jelikož já jedu vlastně, napřed jdu vlastně ráno na vlak, a pak jedu 3/4 hodiny do Brna do Židenic, protože jsou výluky, hlavní nádraží je zavřené, jestli to nevíte. A pak vlastně z Židenic jedu do Brna hlavního, na nádraží, s tam jedu autobusem do Bohunic, tam jsem vlastně 2 hodiny v těch zahrádkách, pak jedu z Bohunic do centra, tam jsem na fakultě, pak jedu z centra do Líšně, tam mám kroužek, pak zase z Líšně jdu zpátky do centra na fakultu, pak zase z centra jdu zpátky do Brna hlavního na nádraží, s tam do Židenic, zase z Židenic domů a pak ještě jako dojít sem a vyjít do 4. patra, no prostě je to strašně únavný, tohle to samo o sobě. Takže vlastně zabiju v pondělí strašně moc času jenom tím, že dojíždím asi 4 hodiny, což je nehorázně únavný a třeba v tom autobuse ráno se nedá vůbec nic dělat a v té šalině, co jezdím do Líšně a z Líšně, tak tam taky nemůžete nic dělat, nemůžete číst knížku, nic, protože to je nemožný. Takže je to taková zbytečná ztráta času, no, ale holce to musí vydržet. Já se teďka najíst, než mi to vystydne a pak se možná ještě ozvu. Tak jo, je 9:45, už pryč. Já jsem si stihla přeházet věci na zítra. Mám zítra tělocvik, takže jsem tam musela dát tělocvik. Přece jenom jsem si šla na chvilku na klavír zahrát, ale fakt strašně moc mě bolí hlava, takže dneska půjdu, doufám, brzo spát, chci jít fakt jako do hodiny spát. Či normálně chodím spát tak kolem 11:45, 12:15. Takže chci jít spát dneska fakt brzo. A teď momentálně tady pracuji ještě na nějakém článku. Každopádně tady už dneska ukončím a uvidíme se zase zítra. Takže čauky. Dobrou noc. Čauky všichni, dneska máme úterý. Já už mám ranní rutinu za sebou. No, skoro za sebou. Teď jdu právě na vlak. A jelikož většina mé cesty vede po hlavní silnici, nebo vedle hlavního tahu, tak by mě vůbec nebylo slyšet.
No, každopádně já jsem skoro u vlakáče. Za chvilku mi jede vlak, takže to můžu schrnout rychle. Dnes mám v plánu zůstat ve škole 6 hodin, protože pak mi odpadá povinný seminář. A na další 2 hodiny se mi tam nechce čekat. Zvlášť jsem neměla čas učit do té hodiny a taky nám poslala teďka i učitelka pokyny do výtvarky, co máme dělat úkoly. Takže toho taky strašně moc. A je strašná zima. Já jsem se zase málo oblíkla. No nic, jdeme na vlak. Máme chvilku po 7:45. Já už jsem na fakultě a venku máme krásné 3 stupně Celsia. Takže si půjdu na chvilku ještě sednout do hlavního vestibulu, protože máme dělací činnost ještě zavřenou, takže tak půl hodinky tam ještě posedím. Asi si něco udělám ještě, co potřebuju a ozvu se vám za 3 hodiny, protože mám tělocvik a hned na to mi navazuje 2hodinovka, kde se učíme dějepis. Takže tak. Tak se uvidíme po tělocviku a po dějepise. Tak takhle nám vypadá výhled z fakulty. Konečně můžu mluvit. Podle tohoto ohozu už určitě poznáte, že jsem doma. A díky tomu, že mi dneska odpadla ta 1 hodina a na další 2 jsem se vykašlala, protože jsem se nestíhala vůbec učit a no to je jedno, nebudu tady vysvětlovat, tak prostě dneska jsem doma extrémně brzo. Stačila jsem si zajít na náměstí, koupit nějaký potřebné věci. Musela jsem jít koupit stuhy, protože teď s dětmi budeme dělat zápichy v keramice a chci tam dát stužku pod ty zápichy. Vlastně prostě bude třeba vajíčko, špejle a stužka. Pak jsem šla pokoupit něco k jídlu, protože tady vůbec doma nic nebylo včera. Jo, dobře, máme tady zeleninu a nějaký suchý věci a tak, ale prostě šla jsem si koupit nějaký jogurty na snídaní a tak. A teď je něco málo po 3:30, takže teď momentálně si půjdu dělat něco k jídlu, protože jsem od 11 hodin nic nejedla. Pak půjdu asi trénovat na klavír a pak se teprve pustím do něčeho, co potřebuju do školy. A pak si půjdu nachystat věci a kde si cosi. Takže já si jdu také dát něco k jídlu a pak teda ten klavír a věci do školy. Mezitím, než jsem se ozvala teďka, máme za... Ježiš, nevidím. Máme za 8:05. A naposledy jsem se hlásila po 3:45, že? No, tak mezi tím jsem si stihla udělat svačinu. Hrála jsem na klavír. To bylo strašný. A stihla jsem si dělat večeři, takže vlastně i oběd na zítra, většinou to, co si dělám na večeři, tak mám na druhý den na oběd. A mezi tím si ještě dělám svačinu, že mám kdyby oběd a svačinu, nosím si většinou 2 krabičky. A mám tady už nachystané věci, co potřebuju ještě dneska zařídit. Mám tady nachystaný zpěvník, potřebuju totiž ještě vybrat dneska písničky, abych si je mohla předchystat, zítra skonzultovat a kde si cosi. Takže písničky a chtěla bych si dneska rozepsat jeden úkol do školy,
aspoň do půlky, máme vymyslet hodinu výtvarné výchovy na téma gotika, vlastně s tématem zaměření na tu historickou část. Takže sranda. Jdem na to. Tady mám teda svoje oblíbené pití. Je to vřelá voda s mátou, hřebíčkem, s kořicí a medem. Jelikož zítra mám klavír a pak mám ještě, no předtím mám ještě hodinu zpěvu, takže mám jak kdyby 2 hodiny, kdy prostě se zpívá, tak na hlasivky prostě hřebíček a med je důležitý. A tady pod tím mám špaliček lidových písní, je to zpěvník, ale nechci vám ho moc ukazovat, nechci ho doporučovat. Ten zpěvník jsem si kupovala kdysi dávno a popravdě ho vůbec nemám ráda, jelikož jsou tam písničky přepsané do takových notových zápisů, které většinou vůbec, ale vůbec neznám. Znám ty písničky úplně jinak, znám jináčí slova, což by se ještě dalo, ale jsou tam většinou úplně jináčí melodie k těm písničkám, takže já tady tento zpěvník osobně ráda fakt nemám. Takže ho nechci ani nějak jako extra doporučovat, ale máme mít nějakých 5 písniček, které nejsou ze zpěvníku Já písnička, který teda osobně ani nevlastním. A tak jsem našla tohle. Ještě mám teda doma něco jináčího, ale chce něco, co jako jakž takže jako extra nezná, tak vezmu tady toto. No a pak se pustím teda ještě do nějakých těch úkolů. Takže se možná ještě ozvu. Každopádně dobrou chuť a uvidíme se později. Tak jo všichni, já už mám po večeři a mám nachystané věci do školy na zítra. Mám nachystané věci do kroužku na zítra. Momentálně 10:45 a já tady mám něco rozepsaného. Každopádně já už musím jít spát.